Tak s naprostou pokorou a úctou. Vždycky, ano, no. Protože jdeme do území, které nám nepatří. Sem jsme mířili, tady jsme stáli. A požádám, že tam zaměstnám teplotu, kolik tam je, kdo má ten termometr. Žádný machrování, protože pak ty útoky bývají celkem veliký. Jste to schopní? Ne? Hele, bacha, teďka. Jo? Důležitý je, když se někomu dá blbě, tak odejde prostě z toho místa. Někdo ho dovede semka vždycky. To nám to dá. Hele, přijde. Super, děkujeme moc. Děkujeme. Uvidíme tady, co nás tady čeká. Je to hodně silné. Dneska zajímavý. Tady ta strana je hodně silná energie. Úplně oko, styl. Jaroslav Drábek je přesvědčený o tom, že smrtí naše existence nekončí, že po zemřelých lidech zůstávají jakési energie v místech, kde žili nebo kde zemřeli. Tam je propadlý strop. Když budete mít pocit nějaké stísněnosti, pocit mrazení, jo, jak jsme se bavili tam dole, o těch energiích, tak vždycky je to způsobený tím, že oni potřebují tu energii ke svým projevům nějakým. Se svojí badatelskou skupinou a dalšími zájemci proto prochází místa s ponurou minulostí a pokouší se s energiemi komunikovat. Jo, tady si dá, jo. Trošku tam máme, tam díra zemi, aby tam hodně nespadli. Jo. Tak ten si sítit, jo. Jsme na kraji Mariánských Lázní v budově bývalého domova důchodců. Ty důchodci, kteří tady byli vlastně ubytovaný, tak tam byl takový problém. Prý se tady s těmi lidmi zacházelo velmi zle. Že tam trpěli hlady, prostě byli předávkovaný práškama. No a to místo teda je docela známý svou negativní energií teda. Duchové se prý dají i vidět. Jeden se prý mihnul dvorem hned na začátku akce. Škoda, že jsem byl zrovna za rohem. Tam vzadu všude postavu, jenom prostě nebo. Divou postavu, jo. S mrtvými se podle Jaroslava a nejen podle něj dá komunikovat přes speciální komunikátor. Takže dobrý večer. Já jsem Jarda. Saša, jdete k němu. Přišli jsme se sem za váma podívat s úctou, pokorou v srdci a chtěli bychom... Můžete se nám... projevit, promluvit tady do té krabičky, co držím tady v ruce, tady do týto, my vás budeme slyšet. No, pro mě to bylo velmi emotivní a stísněné a cítila jsem na druhou stranu, že jakoby byli rádi, že tam někdo přišel a že to vnímá. Já teda vnímám hodně silný emoce nějakého staršího pána, pokud mi tam jde jméno Olin nebo Olda. Jste Olda? Nebo Oldřich. Ano. To, co se ozývá, je prý hlas entity. Slyšet je v komunikátoru, který rychle střídá frekvence, abychom na místo mrtvých nenaladili rozhlasové vysílání. A je jich tu prý víc. Je to slava. Co jsme se dozvěděli, že tady prováděli se nějaký, že tady byli ti lidé vězení vlastně v nějakých klecích. Tak bychom chtěli vidět, co je na tom pravdy. Ozval se nám nějaký pan Vít, pak nějaký Oldřich a pak ještě nějaká paní a ten poslední, čtvrtej, neřekl jméno hledně. Citlivější lidé jsou prý schopni energie vnímat i sami. Zase. Dobrý. Můžete říct, kdo to byl teďka? No. Že jsem cítil jako tlak na krku. Můžete se mě ohlásit, kdo to byl? No. Já. Zatím byly nějaký komunikace tady. Opatrně vždycky se jí snažíme zeptat. Vypadá to, zatím se ozvala tady asi 4 nebo 5 lidí.
chlad, který někteří citlivější lidé cítí, náhlý pokles teploty anebo nezvykle rychlé vybíjení baterií je prý normální. Entity tak prý sbírají energii, aby se mohly projevit. Komunikovat se s nimi prý dá i pomocí citlivého snímače intenzity elektromagnetického pole. Umíte rozblíkat tady tento přístroj, když se k němu přiblížíte? Nebo ten, kdo nám to rozblikal? No. Nevadí mi vám teďka tady? Nemusíte se bát. My vám děkujeme. Děkujeme, ano. Když už jsme u té změny teploty, zkoušíme ještě jeden experiment. Je to 11 stupňů, dokážete to dát na 13. Jenže moje štěstí funguje dokonale a když se začne něco dít, mám kameru namířenou zrovna jinam. Tenhle záběr jsem si proto musel půjčit. Zkouším se přepnout na infrakameru, třeba na něco přijdu. Každopádně je to trochu divné. Kolik tam máte? Tady 7. 10,4. Tady je 10,4 a zatím se ho nepohlo nahoru, takže... A já mám 7,7, 7,8. A to z toho potřebuje pár centimetrů, no. Jo. Jít si povídat se zemřelými prý ale není jen tak. Pokoušet neznámé síly prý může být nebezpečné. Jdete na návštěvu a není možno prostě jít za dobrodružstvím, takže pokud by nesouhlasili, tak musíme sklopit hlavu a prostě odejít. A hned za chvíli se přesvědčím o tom, že minimálně jeden z hlasů, odkud si z druhé strany nese některé věci trochu nelibě. No, někdo venku je tam, lítá tady kolem budovy a slítí dovnitř, tak řekněte těm lidem, jak to nedělají, jo? Děkuji. Tahle akce je ale přeci jenom trochu výjimečná. Kromě členů EPRV je tu i několik hostů z řad fanoušků skupiny. 7 statečných, který vlastně s náma teď absolvují tady tu akci, kdy si můžou zkusit ty přístroje, jak vlastně fungují. Představ se jim, představ. Dobrý den, tady je Renda. Chtěl bych vědět, jestli se vás můžu na něco zeptat. Jestli já konkrétně se můžu na něco zeptat. Chtěl bych vědět, jestli mi nechcete vzkázat něco od mě blízké, nedávno zemřelé osoby. Asi ne. Vzkaz od zemřelého ale nepřichází, a tak přichází ještě trochu zákeřná otázka, zda mrtví vědí, že jsou mrtví. Neodpovědí na dotaz tady jednoho chlapíka, jestli jsou mrtví, ale nic jako jiného takhle jsme neměli. Ale ještě tu jsou diktafony, které prý mohou zachytit hlas, který naživo neuslyšíme. Při těch analýzách tam ještě něco může být skrytý v dalším nějakým prostě v další stopě. Na konci těchto videí se obvykle strhne hádka proložená dotazy, zda tomu, co jsem natočil, věřím. Popravdě řečeno nevím. Jsem přesvědčený o tom, že nejde o podvod. Tihle lidé jsou o tom, co dělají, naprosto přesvědčeni. Na druhou stranu je mi divné, že když by ta komunikace měla fungovat, že jde o tak kusé útržky. Ale zase nemůžu říct, že to jsou jen útržky rozhlasového vysílání. Z krabiček se totiž ozývaly i v podzemí, kde nebyl signál vůbec žádný. Jediné, co vám můžu slíbit, je to, že až se jednou dostanu na druhou stranu krabičky a budu vyzván k objasnění téhle záhady, tak se o to pokusím.